Ahoj, vítejte u dalšího streamu, společně se mnou je tady Honza. Ahoj Honzo. Ahoj, ahoj, ahoj Jirko, ahoj diváci. Tím důvodem je skutečnost, že nás čeká další výběr indie her, a když říkám indie, tak tím myslím ty skutečně nezávislý tituly, ne nezávislý, co si na nezávislý hrajou, nebo já to nechci schazovat, ale prostě indie scéna, jak nedávno jsem si o tom povídal s Hangonitem, shodou okolností při nějakém rozhovoru do rádia, je obrovský pojem, široký, a jenom pro naše diváky tedy zdůrazním, že to, co ty tady vybíráš v rámci těch streamů, je ne nutně underground, ale skutečně taková ta ryzí nezávislá produkce, ne tak, produkce, no, která jako je trošku už komercializovaná, ale ne tituly od velkých studií nebo větších studií. Tak, rozhodně tady nemáme indie hry od Devolveru, ale máme tady indie hry různého ražení. Underground ve smyslu freeware, underground ve smyslu dokonce, dneska tady máme hru, která vzešla z Amigy, z amigácký scény. Ale máme tady samozřejmě i třeba hry od jednotlivců anebo i od větších týmů. To samozřejmě tomu se super úplně nebráním a snažím se tady vybírat takový ty menší věci, které byste asi na hodinu streamu určitě jako nevybrali. No, ale to neznamená, že to jsou špatné hry. A nebo někdo by třeba namítnul, že by to klidně vydržel, ne vydržel, jako že by si klidně dopřál, ale to už je něco, čím se budete muset obsloužit sami přirozeně, tak jako v podobných případech ostatních zvýrazníme, co to je za hru, kdo ji vytvořil, jestli je to bezplatný titul nebo nějakou korunku musíte zaplatit a případně kde ho najdete, budeme to procházet jedno po druhém, vždycky tomu věnujeme nějakých cca 5 minut podle potřeby, ten formát už znáte. Je to tak, no dneska jsem si teda nakonec připravil, já teď udělám teaser nakonec, takový jako happy end v Quakeovi, že mám takový svůj docela oblíbený mod nebo map pack, který jsem teď objevil minulý víkend, a tak ten jsem se nechal nakonec, takže budu trošku střádat čas v průběhu té hodinky a budu se to snažit trošku jako vměstnat do nějakých, no zkusím to do 50 minut, 45 minut, aby nám byla aspoň 10 minut na ten poslední no, Quake. Uvidíme, jak to bude. To je důležitý, jak se říká, nakonec klejkanec, že jo, takhle nějak to myslím je, tohle torčení, no tak asi ne tak úplně. Hele Honzo, poprosím tě, vyber první hru, řekni, co to je, já nás pak přepnu přímo do obrazu, což můžu udělat teď. A tak, máme tady Mile High Taxi, což je hra, která kombinuje Crazy Taxi a Pátý element. Jak jasně, známo, tak jsme o tom psali dokonce a dělali o tom novinku do souhrnu a tak. Mimochodem, já tady nevidím zvuk náš, jak je to možný? Je možný, že zatím žádný zvuk nebyl? Ze hry? To asi možný není. Už by tam mělo něco znít, já to taky neslyším. Ty to taky neslyšíš, já to taky neslyším. Zdeňku, my asi budeme potřebovat tvoji asistenci, protože tady se možná rozhodil ten zvuk. Pardon, já vás na chvíli vrátím zpátky do studia. Ty budeš vědět v rychlosti, kam sáhnout, viď? Protože je to tady na tý, hej, tady, ukaž, myš se tam nechce ukázat, no však ty si poradíš. Jak se máte? Já jsem věděl, že to tady zůstanou ty pohrobky. Jasně. Ale tak to jsem mohl udělat, kdybych nebyl. Já už se tam slyším. A už to bude v pořádku. Paráda. Supaplex, vrátím nás zpátky a už je to všechno, jak má být. Vy jste se potřebovali zase kuci, jak já přijdu. A tak my jsme chtěli zavolat odborníka, ale to jako tak ne, tak nechtěli jsme ani zavolat odborníka, ale zde někdo dobrovolně se schodil, tak prostě nechtěli jsme amatéra zavolat. Tak, o té hře jsme psali, jak už tady zaznělo, jak si ty správně pojmenoval, průnik Crazy Taxi, skvělýho, jedineční série od Segy. Ale i Pátýho elementu, protože je to futuristický taxikaření. Ten autor se konec konců přímo odvolává na ty inspirace, nijak se tím netají. Ona tam dokonce byla nějaká 20letý patent, který před pár lety údajně, něco jsem to o tom teď četl. No to byl ten navigační patent. To byl ten navigační a zřejmě je možný teda, že vlastně díky tomu ta hra teď může už vyjít. A jak vidíte, tak se odehrává v takovémhle futuristickém městě, který opravdu si nic nezaráz s Pátým elementem, kde to byl, pokud se nepletu, Bruce Willis, který tam taxikařil. No jasně, určitě. Tak, teď vidíte vlevo dole, vidíte mapu a já se snažím, nabral jsem pasažérku a tady mám fialovou část a musím vlastně toho pasažera teda dostat. Nahoře vidíte v zeleném time left
A teď vlastně si můžu vybrat zase kam koho vemu a podle barvy. A já na chvíli ještě schovám nás, abyste viděli, jak vypadá to rozhraní, ten interface vpravo nahoře, to o co přicházíte, alespoň na chvíli. Mimochodem, Honzo, já si vzpomínám, když se ten projekt trošku víc medializoval, není to tak dlouho, ani čtvrtě roku, tak jsme nějak o tom prohodili pár slov a ty si měl podobně jako já oprávněnou obavu. Zda to bude právě tak návykový jako Crazy Taxi stran té orientace v tom 3D prostoru, protože to je samozřejmě nějaká novinka, se kterou ta hra přichází, ale to automaticky třeba už nemusí znamenat, že to třeba je tak návykový jako Crazy Taxi bylo, protože i ta jednoduchost jeho byla část toho kouzla. Tak jak se ti to ovládá, jak se to hraje? Musím říct, že ta hra nestojí moc, stojí $15, což je vlastně na takovouhle hru, která jako když se na ní podíváte, tak to vypadá opravdu docela dobře. Mm-hmm. Tak to je první komentář a hned zápětí, ale musím říct, že spousta věcí mě tam jako štve. A já jsem měl strach z toho, jak vlastně bude obtížný se tam navigovat v tom 3D prostoru a jak vlastně tam bude zohledněno ten koncept Crazy Taxi, který vlastně není jenom o tom, že máš mapu a prostě nějak náhodně tam se snažíš lidi dostat, ale to tam byl systém speciálních nějakých pohybů v tom autě. Určitě. Že se zrychloval, zpomaloval, různě skákal vlastně ve dvojce a podobně. A potom tam byl systém, kdy si musel i podle těch barev volit správného pasažera, podle náročnosti, vzdálenosti. Jako i podle paměti, oni jezdili pořád na stejné místo. Jo? To znamená, ty si opravdu podle paměti si musel v hlavě si vytvořit takovou mapu ideálních pasažérů, ideální cesty a vlastně postupem času z těch nějakých 90 vteřinového limitu udělat vlastně nekonečný hraní. A to tady vlastně vůbec ten autor nedokázal pojmout a ta hra je taková jako hrozně v tomhle tom náhodná, jo? Že teď mám teda nějaký dvouminutový limit a jak vidíš, tak vlastně vůbec moc neklesá. Moc žádný kolize tady nejsou. Vypadá to pěkně, na těch plakátech je spousta různých referencí na nějaké jako hollywoodské filmy a na popkulturu, to je jako fajn. Já teď tady to moc neslyším, ale vím, že tam hraje výborná hudba, to se mi jako líbí, ale jinak to je jako dost takový junky, chtěl by to jako hodně polišnout. To konec takže říkají diváci, mimochodem, ono to bylo docela jako nahlas na začátku, jak já jsem trochu upravil tu hlasitost, ale byste měli pocit, že to mám zvednout, tak když tak se nějak shodněte a dejte nám vědět, ale jinak diváci právě říkají, jako já teda musím říct, že ono to svým způsobem by to může působit zvláštně, jako prokouklo třeba ve srovnání s tím, jak to vypadalo před rokem, protože to bylo ještě takový jako syrovější, ale pravdou je, že teda toto jako auto tak problikává v tom detailu, ty chromové části, to není příliš jako pohledný a mě teda ještě víc možná překvapuje ten filtr, tady to vidět po pravé straně, který je na to neustále to je, aplikovaný přes ten obraz. To je sklo, no, který postupem času hele, jako rozbiješ, jo. Jo to, aha, a já to jsem je úplně myslel, strašná tam, funkce. No mně přijde, to je hrozně nepraktický čas, třeba odpůrce takových věcí, jako je červenání obrazovky při zranění ve střílečkách a podobně, nebo v únavě. Teď ten efekt postupem času roste a je to strašný, ale jako, hele, já mám pocit, že ten autor prostě při vší úctě k těm ambicím, tak úplně nemá ty zkušenosti a je to prostě vidět na tom na takových těch detailech, jo, že si vlastně neuvědomuje, v čem tkví ta kvalita. Je tam úplně strašně nepovedený tutoriál, který je prostě zdlouhavý zbytečně. A tohle mě mrzí. Ale vlastně ten základ jako já nehodnotím špatně a myslím si, že prostě ta hra třeba za půl roku, možná kdyby to vydal v LD Accessu, tak udělal líp a za půl roku, že to bude vypadat, že pokud tomu dá nějakou pozornost, tak to nebude špatná. No ten hlad a ta poptávka po tomhle druhu her by mohlo být to, co to by tomu mohlo pomoct, že jo, my jsme tady měli tak, já nevím, kdy to je, prostě tak 2 roky, ne, možná ani ne, roka půl, takového budgetového nástupce, že jo, Crazy Taxi duchovního, ale ten úplně jako pohořel, tak to byla samozřejmě komerční hra, nebo normálně jako žádná one man show, ale ten ohlas, který vzbudila potom oznámení, ten teda byl jako dobrým dokladem toho, jak moc by si comeback týhle značky fanoušci přáli. Ostatně taky bych si ho přál. Teď jsem chtěl ukázat jenom ten efekt toho, aby se lidi nemysleli, že schválně řídím jak nějaký pirát, tak jenom ten efekt té obrazovky a i ten efekt té rychlosti, který není jako vlastně špatný, jo? Že prostě mám z toho pocit takový jako příjemný z toho projíždění, ale zase, když máš ty vertikální vlastně to řešení, tu mapu, tak blbě se prostě zatáčí a blbě se dostává nahoru. Hele, budu upřímnej, vůbec bych netvrdil, že se mi to nelíbí, jsem si vědom od koho a z jakých okolností to pochází a jak to vzniklo, ale musím říct, že
no, jsem čekal od toho víc a že to jako cítím. To nejlepší na tom je to Crazy Taxi, ale to autor nevymyslel, tím chci říct to DNA Crazy Taxi a na druhé straně ta estetika pátýho elementu, ano, ale ano. To je trochu málo, na to, jinak aby to jako na první dobrou toho člověka chytlo. Ale znovu, autor to reflektoval těma 15 dolarama, který si myslím, jasně, že jsou relativně skromní a v tom zase musíme mu uznat, že to jakoby nějakou value má. Pojďme na druhou hru, jestli dobře, to můžeš škodit. Já nás tady schovám, aby jsme neobtěžovali naše diváky pohledy do nějakého zákulisí, kdyby to tak bylo ještě tak vidět. Jasně, jsi super. Výborně. A tohle je strašně zajímavá věc. Jo, doufám, jo. Tohle je GZ Doom projekt, který se jmenuje Apocalypse Wipes. Je to, já teda mám demo verzi ze Steamu, zase je to velký junk, jak se říká, nevím, jestli Eurojunk, jestli to je evropská hra, ale junk hra to je, která má spoustu takových nedokončených věcí a stojí už teda je k dispozici ostrá verze za 20 dolarů. Tady já si přitlačím na zvuku, čím to přijde naopak moc tichý. No a je to vlastně takovej stalker v Doom Engineu, jo. No, ono to tak vypadalo setting, podle toho obrázku. Postapokalyptický setting, máš tam vlastně věci jako toxický déšť, kterýmu se musí vyhybat, takže tam hned na začátku, to intro je takový prostě fakt jako stylovka. Jinak k té předchozí hře doplním, aby to úplně nezaniklo v tom streamu, že třeba Petr Pomezný psal, že se mu z toho dělá úplně špatně, jako když to mě se otáčel v PlayStation VR 2, vlastně tomu docela rozumím, i mně to přišlo takový jako až chaotický, rozbitý, kde se třeba ptá, jestli Honza zná UGH, no jasně, tak to známe všichni, nejen Honza, jasně. To je jedna z prostě z klasik a her, která byla u nás hodně populární, a Pavel Jelínek, ten se ještě ptal, jestli je Zem v High Mile Taxi. Jestli je Zem, jako jestli jde přistát na úroveň jako země. Aha, to mě doma jedna padlo, člověče, co jsem neskusil. A Pavla, jo. To je dobrý, tak tady se člověk, a tady. Tady jsem teda nějaký základně. Odpovědi neposloužíme. Základně nemám. Máme si pistoli. Který jsem chtěl ukázat tu rádiovou frekvenci. Mně se líbí, jakým způsobem autor řeší prostě ty předměty. Je to Doom Engine. A, no jasně. A tady já bych měl někde najít frekvenci, která mi právě řekne, kdy bude pršet. Já jsem v této hře, hraju to, mám tam asi jako hodinu a normálně tam jenom bloudím. Ještě jsem tam na jedno nebo na pár superů jsem tam už teda narazil. No tak tady prostě minule se mi podařilo najít. Je to hodně tmavý, já si myslím, Honzo, že to možná budeme muset zesvětlit, jestli nám můžeš posloužit, ještě to diváci nepsali v displeji. No. Kde ho mám tady? Ale, no jasně, tady to, je ten jas trošku, to už je, no jasně, to by mohlo stačit, děkuji ti. Jasně, teď to vypadá autenticky víc. Takže musíš se vyhýbat dešti, máš tam potom i mlhu, na kterou si musíš, protože ta je zase toxická, tak si na ní musíš vzít masku plynovou. Jsou tam jenom 4 zbraně, ale jsou velmi, to je takový jako úvodní nějaký tady tutoriál trošku nebo vysvětlení příběhu. Ale já myslím, že ta atmosféra na tebe velmi rychle jako dechne. A ty tam vlastně neslyším moc zvuky, viď? Nebo si to stahnu? Já je slyším, můžu ti tady ještě přidat. Ono je možná každý to sluchátko trošku jinak, ale my je slyšíme, divákům případně můžu přidat. Dole vpravo vidíte moji nějakou staminu, že mi teď ubíhá, protože jsem běhal. Dolevo, pardon. A musím říct teda, i když jsem... Ajaj, to jsem spadnul, pardon. Že i když jsem teda tady na moc věcí jako zatím nenarazil, no to říct zase, je to demo, jo. Tak ta atmosféra je opravdu jako výborná, no. Zkusíme tudy. Co to je, nějaký smazaný? To zrovna byl živej. By to jenom nefingoval. Znači, pryč od něj. Ještě ne.
Mimochodem, jak často zkoušíš věci běžící na Doom Engineu nebo nějakých moderních prostě verzích? jsou to hlavně ty akční, anebo právě jak často se dostaneš k těmhle těm jako alternativám, který prostě už nepřipomínají toho Dooma prostě příliš? Tohle jsem nepřišel jako přes nějakou Doom scénu nebo Doom zdroje, tohle jsem prostě objevil na Steamu, vlastně mi to psal z Pětihněv z Hrotu, že to hrál, moc se mu to líbilo jako atmosférou, tak jsem se to jel vyzkoušet a musím souhlasit, no. Dáme teda, zkusím ještě na tu druhou stranu vyskočit, já nevím, já se obávám, že tady, jenom jsem vám chtěl spíš ukázat tu atmosféru, tady možná, že nahoře něco bylo. Tohle je evidentně jako hra na dlouho, taky ještě ne. Zkusím. Ale je těch projektů jako poměrně dost v Doom Engineu a už jako vlastně ten Doom Engine, kdybych ti to neřekl, tak možná z toho meníčka to poznáš, ale jinak kdo ví, jestli by si řekl, že to bude Doom. Vidíš, tady prostě ta hra ti jako nedává moc jako návodnost, jako kudy kam. No ale řada hráčů to má právě takhle ráda, že jo. Prostě nevodit za ruku a postaru pěkně jako zkoumat. Ještě zkusím jednou, tady si teda máme. Salvinu se ptá, nevím proč právě mě. Odlehčující dotaz mimo téma, co říkám já na reality show MILF Manor. Nic, nevím proč, teda já. Hele, rád bych posloužil nějakým názorem, ale vůbec nevím, že taková reality show existuje. Ale jako podle názvu to zní, že by to nemuselo být špatný, ne? Umím si představit jako takový dramaturg, amatér, jako lecos pod tím názvem. A název samozřejmě sám o sobě, jako ano. No hele, já se tady nebudu asi trápit, tady jsem chtěl spíš ukázat na tu atmosféru. Syrovou tady jsem zkusil. Jo, tady už jsme pili, teď se točím v jednom kruhu. Trochu. Tak já zkusím ještě na druhou stranu. Nikde nic není. Ale jako vidíš ty vzdálení, no prostě tady vidět fakt, že postapokalyptický svět, jako že tomu docela věříš, jo, že... No, ten bezútěšný svět připomíná lecos. Třeba já nevím, Beaver, prostě jinou českou hru, prostě ten automobilový hororový survival, prostě ten taky jako člověka fakt jako zneklidňuje tím, jak to vypadá. No. Tady je nůž, ten bych si mohl dít. Dobrý, hele, já myslím, že tohle to stačí. Dobře, nebudeme se tady trápit, protože zbytečně je mi to... Zpátky. A co máš tam dál? Tak, další hra se jmenuje Gyro Gunner. Je to... počkej, to tady nemám, ale tohle bude přepnout. Tak, Gyro Gunner, což... Počkej ještě, já to musím schodit. Tak si to přepneš. Jasně, když to znovu spustíme, tak bys to mohlo umoudřit. Tak, vteřinku strpení, tady obvyklej boj se 4K, ale už to vypadá dobře. Takže Twin Stick střílečka, připomínající Desert Strike, takový ty hry. No jasně, to série Strike to tady nejen já, ale i Zdeněk má velice v oblibě. Tak, tohle hra mám pocit podle paměti, že stojí $5, takže úplně jako vlastně low cost, jo. A ta grafika tam mě jako úplně neuchvátí, ale ani není špatná. Jako ta je ještě funkční. Víc retro než právě u té série Strike, taková ještě jako jednodušší bych řekl. Retro jo, ale trošku prostě za mě postradá styl, jo. Ale jako je funkční a co je hlavně úžasné, je, že skvěle funguje ovládání. Perfektně se to ovládá, perfektně ta helikoptera lítá, je vlastně responsivní. A docela pěkná hudba teda musím říct, jako někdo by možná řekl taková generická, ale mně se tenhle styl docela líbí. A v tuhle chvíli teda ten arkádový režim vlastně neobsahuje vůbec nic, žádný jako úkoly, já tady prostě lítám a kosím to, jo, ty efekty, to je jako celkem bída, ale úplně s ním o tom, za $5 samozřejmě jako super deal docela, ale úplně s ním o tom, že v té hře prostě ten autor vytvoří nějaký jako mise, nějaký úkoly, nějaký příběh, jo, a pak to bude úplně super, no, a takhle prostě, jako, je to fajn si to takhle vzlítnout. To označování cílu probíhá automaticky? Ne, to já vlastně... To ty děláš. A k čemu ti to pomáhá? Ty máš nějakou sekundární zbraň, že posíláš i ty rakety, jo? Takže přitom, jo. Že ono, tím, že to sleduju jenom, tak sice vidím ten interface, nahoře to, co vy nevidíte, jenom ubíhající čas. Dneska je ta mapa dole, tam je prostě vidět, kolik toho můžu zlikvidovat, jo, dá se to vlastně nějak jako vyčistit.
A to je tak jako všechno. No, to je Giro Gunner. A říkám, ten základ je tak dobrý, že tohle by se prostě zasloužilo prostě rozpracovat a dělat tam ty Desert Strike, nějaký mise, prostě nějaký záchranný jako akce. A nebo je to nic těžkého, si myslím, prostě někam přilítneš, někoho odvezeš, něco zastřelíš, jo, rozumíš, nějakou konkrétní základnu, kde bude, která bude po zuby chráněná. Mně se líbí ta hudba teda ze všeho nejvíc, nevím, jako, či mě to tak znovu oslovilo. Moment, tady máme, že jedno sluchátko dává víc než druhý a ty jsi teďka vytáhl toho černýho Petra. No, biomy tady moc jako nejsou nějaký, že by to bylo trošku rozmanitější zatím, ale zase prostě všechno, co není. Takhle to by nemá nějaký jako funkční teda koncept, na který už ten obsah jde nabalovat. Jo, takže Giro Gunner, tak je určitě doporučuju a můžeme dál. Dobře, klidně to schoď, už jsme ready. Tak, já se podívám, co tady mám. Nefarid píše, z tohoto žánru pro mě best byl Seek and Destroy, dohráno několikrát. A Salvenius říká, to by bylo boží na videohrách z tržnice, v uvozovkách, nějaký jako tak, konzoli z tržnice. Teď mám taky takovou jako víceméně rychlovku a je to hra, která se jmenuje Gauntlets, zkráceně. A je to prostě takový úplně triviální city building sandbox, ve kterém nemáte žádný úkoly, nic tam neděláte. Rozpočet, nic, prostě jenom stavíš. Přesně, žádno ani jakoby vlastně peníze tady nemáš prostě. Nic. Přesně, jezdí tady nějaký vlak, který ti tam přiváží ty malý gublety a ty si tady můžeš takhle jednoduše volit povrch, můžeš si tam, na to tady jen takhle vyrovnám, aby jsme to mohli postavit, postavíš si takhle dům, a ten gublet tam chodí a on se tam jako v tuhle chvíli se tam víceméně on tak jako chodí kolem a nějak se tomu jako směje a časem jako v těch dalších verzích autor chystá další věci, tady už nějakou studnu. Hele, a může dovnitř, vidíš, takže už se tam nastěhoval. Tady si můžu udělat i nějaký. Je to ovládání fakt příjemný, že to tady můžu takhle třeba i povotočit, jo. Není to teda úplně automatický. A bylo tady noc a den. Co jsem tam ještě byl? Lavičky tady jsou tady nějaký molo, tady můžu takhle postavit. No úplně. Takže pro děti prostě perfektní záležitost. Já jsem chtěl hlavně být trošku jako minule jsem pochopil, že by lidi jako připřáli, aby to bylo trošku třeba rozmanitější, tak jsem se snažil dneska vybrat i věci, které třeba oslovy jako, já nevím, ženskou populaci nebo malí děti. Tohle je taková příjemná věc. Gublet se to jmenuje, je dispozici demo na Steamu, samozřejmě zadarmo, a dejte si to do wishlistu a těšte se na plnou verzi. Okay. Teď tam jde udělat i, bude tam prostě roční období, tam chce udělat nějaký ty gubleti, že budou rybařit, že budou farmařit a podobně. To už rybařil, ale jen tak jako aktivitu. No, chtěl by tam dát tu hru do toho. No, jo, je to v tuto chvíli úplně, a ono to má, je to teda i na itchi jako browseru, jo, takže samozřejmě prostě pokud někde v práci potřebujete nudit a nemáte tam zrovna zpřístupněný Steam, tak to je taková ta hra, kterou možná si rádi spustíte, abyste ukrátili čas. Petr Pomyslný říká, že to je vláček jako z cesty do fantazie. Může být. Tak pojďme dál. Dobře. Máme to takhle trošku z hurta ze začátku, protože tam pak bude pár věcí zajímavých. Tohle je Bloody Hell. To je taková věc, která je až neuvěřitelná, že je zdarmo. Jmenuji úplně Bloody zdarma. Hell. Bloody Hell je zadarmo a je to fakt Bloody Hell dobrý. Je to debut studia Pun Intended. A je to, já mám pocit, že to je zdarmo proto. Já dám asi novou hru. Já asi stejně budu muset. Je to zadarmo, protože to je asi studentská hra a ona zřejmě jako musela být zadarmo, jo. Já jsem nějaký takovýhle jako pták a ten příběh je celkem typický, mě tady Bůh pošle do pekla, abych zabil satana. Aha, to jsem ani nevěděl, že se takhle dělá. Je to takový trošku bullet hell, je to trošku explorativní a je to trošku metroidvania. Já se tam postupně se dostávám k nějakým schopnostem, k double dashi, ke skákání, nějaký jako samozřejmě útoky speciální, ale i věci, kterými se dostanu do dřív nepřístupným lokacím. A má to takový strašně jako šikovný systém smrti, kdy já ještě chvilku počkám, až se dostaneme do hry. Tak.
Znovu připomínám vám to, na co koukáte, je to zadarmo, jo. A tohle, podle mě, ta estetika. Kdybych ti řekl, řekni mi, který publisher tohle vydává. Devolver Digital. Přesně, to jsem přesně čekal. A není to Devolver Digital, je to fakt jako vydaný prostě solově, jo. A tohle je prostě hra od Devolveru. Ale se vším všude, nejenom ta grafika, ten vizuál, ale... Jo, tady jsem v takový lokaci, teď to budu muset trošku vystřílet. Jsem vůbec netušil, že takhle holu vystřílí ze Svatozáře, teda pokud to interpretuju správně. No a teď si tak, umřel, a teď nebo... mám, ne. Jenom jsem byl zraněný, teď mi to ukáže, že můžu naplnit si rage. Mm-hmm. A buď to se teda uzdravit tím metrem, který si naplním, anebo získat ten rage, kterým dostanu možnost většího útoku. Tak já to teď zkusím tady ustřílet. A zdravím se křížkem. No, a příště tady pozbírám kosti. Kosti jsou tady jako měna. Ještě tady jeden, pardon. Tak, teď mi to pustilo dál. No začalo to tak idylicky na obláčku, všechno bílý, skvoucí se a tady ve vnitřnostech se zase brodíme. Možná takovou přidám tu hlasitost, ono se to špatně odhaduje, tady jak je každá hra trošku jiná. Trochu jsem tam přidal, uvidíte. Tohle je začátek, opravdu, když jsem říkal Bullet Hell, myslel jsem to tak, jak to prostě je, Bullet Hell. Já se asi budu muset zase vyhýlovat. Říkaj mi, že umřu hned úplnýho. Dobrý, tak zase tak špatný ještě nejsem. Ještě tady byl jeden. Tak, tady získám podle mě první. Dash, ano. Takže tady vlastně hned já se můžu takhle dashovat. Tam nějaký jako příběh, který ale není příliš otravný. Tady to je vlastně... se mi líbí to hodnocení, to si nechám nějaký recenze, příběh nebyl příliš otravný. Žánry, kde to je důležitý a má žánry, kde to není důležitý, tady jako se vlastně, to je taková sousová jako mechanika ze sousovek, kde asi můžu odpočinout. Počkej, tady něco dělám špatně, tady musím asi tady. No a musím říct, že tohle mě jako nadchlo, jo? Je to fakt, že to je zadarmo. Tak klobouk dolů. Taky se to dobře ovládá. Hmm. Ta explorační složka mně přijde prostě zábavná. Ajajaj, no, to jsou nepříjemný tady ty nadálku útoky. Takže tohle je určitě jeden z headlineů dnešního streamu. No tak klidně dejte vědět, co si o tom myslíte. Honza Včala třeba říká, že to je super estetika, super cenovka. Cenovka je jako bez... Cenovka je dobrá. Jo, já myslím, že to stačí na ukázku. Dobře, tak já nás vrátím zpátky do studia. A tak, můžeš nabídnout další. Máme za sebou plodničku. Teď mám hru, kterou bohužel teda neukážu, protože jsme zjistili, že není ve full screenu, takže jak mám pustit tady ten trailer. Ten kývač, počkej, přesně tak, a to tady obsloužím. Přece vám to okomentujeme, jasně, teda bez ukázky. Určitě, no problémo, tohle schováme, tohle vymaxíme, tohle rozšíříme, ještě zvuk. Tohle pustíme a tady vás přepnu, bojte, o nic nepřicházíte. No a tohle je vlastně hra, která původně vyšla v 93. námize, jmenovala se Embermoon, jmenuje se taky teď. A byla to druhá část nedokončené trilogie, první díl byl Ambestar z roku 92. No a byla to hodně ceněná hra, jenže ty vývojáři, německý studio Talion Software, odešli do Blue Byte, kde pak udělali Albion. Tu estetiku na tom určitě vidíte. Jo. A tohle je remaster, který si teď můžete stáhnout z Itchia, je zadarmo, takže zase super cenovka. Jmenuje se Embermoon Advanced, v tuhle chvíli má 2 z 5 epizod a je to vlastně klasický oldschoolový dungeon s pixelartovou grafikou, prostě už takový jako předchůdce toho Albionu, samozřejmě teda jako s trošku jinou estetikou, ten Albion byl top down, že jo, ten tam tady ty věci jako úplně neměl, ale ten rozsah, jako aspoň to jsem četl, tak je excelentní, je tam vlastně, cestujete tam po obrovské planetě plný jako různých ostrovů, dokonce se podíváte nějaký 2 měsíce, takže tohle určitě aspoň takhle krátce z ukázky v traileru můžu doporučit.
Jo, vypadá to pěkně navíc, to není jenom teda jako o té estetické stránce nebo vylepšení, ale že tam přibyly nové věci, jak tady praví ty popisky, takže proč ne, no. A jestli to takhle, nevím, jak to vypadalo v tom 93. námize, asi takhle úplně ne, že se to hejbe přeci jenom líp, ale je to jako oldschoolová záležitost, takže prostě spíš je to pro lidi, kteří fakt mají rádi ty starý dungeony a třeba i Albion, tak ty si v tom určitě jako najdou svý. Je to původně z Německa, je to teda lokalizovaný do němčiny a do angličtiny a příjemná zážitost. Yep, jsme na konci, tak. Super, tak já to tady přeruším, tady nás zase přepnu a ty klidně můžeš si posloužit. Já už jsem to zavřel, tak a teď tady mám hru, ta by měla být, ta je taky sličej já, takže není to ze Steamu, ale mám tý tady připravenou, že by měla rovnou se spustit z fullscreenu a je to Stow Away. Mm-hmm. A už tady vidíte jméno autora, který by vám mohlo něco napovědět, je to George Broussard, který je vlastně takový oldschool vývojář, byl spojený s firmama Apogee a s 3D Realms, jeden takový, řekl bych, producent v 3D Realms v době zlaté éře té firmy, kdy dělali Duke Nukem a Shadow Warrior a podobně. A on teď vlastně, já ho sleduju na Twitteru, pořád jako si vyvíjí pro radost, já si myslím, že už jako profesionální vývojář není a teď si udělal takhle v rámci nějakého adventure jamu, game jamu adventurovýho, tak si udělal adventuru. Tak to jsem docela překvapený, to já jsem třeba vůbec nezaznamenal, to, že udělal tohleto, nebo že to... Tohle je adventura, která je namluvená, jo, a je to jako na půl hodiny, 20 minut, půl hodiny. No ale jo, i tak. Jako... Ale je, myslím si, že jakoby tebe, jako milovníka sci-fi, nebo státu... No mě to zaujalo už v menu, jako když to tak řeknu, jako s trochou nadsázky, ale ne příliš teda. Protože to už to bylo vidět na tom jako logu a na taky jasné. A má to přímo, vidíš, už vidíš toho kurzoru, prostě, že to, ten kurzor v těch adventurách jako je vlastně jako klasický. A říkám, je to kratička adventurka, on s ní dostal teda v tom game jamu šestý místo. Mm-hmm. A moc se mi líbilo, no. I tím namluvením, nevím, jestli to namluvil sám, to si myslím, že úplně jeho hlas asi nebude. There's nothing else useful in there. Tak já tady musím. No to se ne vždycky podaří, že tohle teda samozřejmě až na nějaké jako drobnosti i působí jako velmi autenticky jako hra, která mohla klidně někdy v půlce 90. let prostě vyjít. A myslím, že to dělal... Jo, je to vlastně i na Mac i na Linux. Tak tady mám... Co je tohle? Fuel canister? Tak ten já kombinuju s tím. Taky Luke píše, aby jsme zkusili Slow Roads, což je browserová závodní hra, že jsme ji zmiňovali, super oddychovka. Přesně tak, to je titul, který já jsem doporučoval, psal jsem o něj, měli jsme ho taky v novinkovém souhrnu, už je to minimálně půl roku, možná rok, je to myslím pohání to Unity nebo co, je to prostě takový jako experiment, kde můžete přepínat mezi elektroautem, elektromotorkou, elektrobusem, počasí mění, dokonce nejezdit jenom po zemi, ale na měsíci, po Marsu, volit členitost silnic. Hodně zajímavá věc. A teď sleduj, teď bude velký překvapení. Doufám, že se mi to povede. Hele, kde jsem? No, to je teda narážek na Star Trek úplně na každém kroku. Tohle je docela dobrý. Tady. Jo, tak vidíš, narážky to já teda nemůžu sloužit, no, ale... No jasně, no, tak to bylo na tu... Takže taková jako dlouhá celkem jako no, i scéna, no, jo? To je docela nezvyklý jako řešení. No, seš jako jediný přeživší na nějaký vesmírný lodi, ostatní posádka vypadá asi takhle, jako tady ten inženýr Harley. A... Z formy, jinými slovy. Tak. Nějaký robot písní. Vidíme, ten už. Say, Floyd, how about we try to lure the creature from the engineering deck? Taky, ještě tak řekni, možná dneska takový fofr trošku, viď? Máme zhruba půl hodiny za sebou, tak já to nechci tady dohrát no, celý. No, tak jak myslíš, no. Not exactly what I had in mind. Oh, Floyd stopped playing music and shut down. Hele, nohy. I grimace and search another piece of June's corpse. Found June's access card. No výborně, access karta, to je něco, co se nám... The creature is on the engineering deck. To se bude hodit. The creature is on the engineering deck. Not going in there. Tady. Can't climb up the chute. It's too steep.
To možná už se tu kartu využiju u jiného toho průlezu, ne? Enk vlastně, ona měla stejný titulek jako to. Jasně, tady je strojovna nějaká, tak tady to půjde. Jak to, že to nejde dohromady? Víš, je fakt, že teda dostat se zvenku jako přes vesmíru, jako přes tu. A jenom otevřít to nejde, možná tady otevřít a pak, že uvnitř. No, on tam nechce totiž kvůli tý potvoře, tak musíme spodem ještě zkusit. No, nebo to tady necháme. Ale ještě tady jsou. Ne, tam už se já nedostal. Taky zkus použít. Zkusím, dobře. Dobrá. No, ale já myslím, že to stačí, je to tady dohráme všechno. Dobře, tak nás vrátím zpátky, ale toto vypadá moc pěkně, to se mi teda jako líbí, to by klidně mohlo být rozvedeno do takého plnohodnotného konceptu, já taky bych chtěl jen tak jako pro radost vydávat dvě takovýhle hry. Tak, další hra se jmenuje Razy, už to pouštím, tady mám trošku strach ze sebe, protože to je frenetická záležitost, kde Ježkovi oči. Musíš... To je jak od Bethesdy starty her. Já, jo, autor to jmenuje, to pojmenovává Aim Racer. Znáš ten žánr? Ne, asi nevím, jako o co jde. No, musíš prostě jenom dobře zaměřovat. Okay. A když trefíš, já to dám od začátku. Musíš trefovat tu žlutou a když trefíš bílou, tak už jsi jako v cíli. A každý trefení žlutý, no za chvilku vidíš, to je... Okej, tak budu koukat. A neovládáš to, ty neřídíš, nebo řídíš? No, já řídím jenom tím, že trefuju a ono mě to vlastně vždycky, když se trefím, aha, tak mě to dostane o kus dál a když se netrefím, tak vlastně umírám. A pravý tlačí umíš, že vůbec nepoužíváš, ne, jenom levý? Ne, ne. Okej. Okay. No, takže tohle je level, to byl jako první. Okej. Okay. Taky pěkná hudba, ta estetika, taková tronovská. Narážím na to, že prostě přece nejsem úplně familiární tady s místní redakční myší. Takže se vymluvím trošku. To je potřeba, to je jasný. No a to jsem udělal právě špatně. Next level. No, jako to strašně brzo se to jako strašně stíší, je to těžký a těžší. Hele, ta adventura nevypadalo, že na Scum Engineu, že to spíš připomínalo, že to bylo v Unity, že jo, ta adventura. Bylo, no, jasně, takže to jako jenom samozřejmě připomíná tu estetiku. Na druhou stranu musím. Musíš jako i hledat cestu, jo? Ať to... Já tady fakt jako... No, je to docela zajímavý jako koncept. Jako pro lidi, co hrajou, já nevím, ty first person střílečky, že kompetitivně, Counter-Strike, Valorant, tak si myslím, ale jako fakt mají jako dobrou mušku. Tak si myslím, jako, že to nemusí být špatný, no, tak na relax. Co teď? Když to nedáváš tak rychle za sebou, si tolik nezrychlíš, ne? nebo se pletu. No, je fakt, že musíš jako ve správnou chvíli, ale tady se ti to prostě už z principu... Máš pravdu. Já nevím, kde tam, co tam mám udělat. No to musíš jako najít, no, ten konec. No, ten další krok vlastně kudy. A nejde to jako uklikat, jo? Když se jako misklikneš, tak se ti to nějak jako nepřičte k dobru.
můžu to zkusit. Mě by to zajímalo, ne kvůli tomu, že bych si myslel, že to jako ne, určitě to zvítězím, jenom mě to jako zajímá. Jak se to ovládá, nebo jaký je z toho ten prostě pocit. Že to samotného dost zaujalo. Hezky, spodem zkusil, no. Možná, že to bude lepší cesta, zkus to. Možná vůbec, jo, jako prostě já taky. Ty jo. Když na to člověk kouká, tak ne, že by si říkal, jako, že to je jednoduchý, ale si spíš zkouší jako vybavit, jaký by ten pocit z toho mohl být. Ne, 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 ty jo. Tam není moc velký okno, no. No, jako by pak toho času člověk najednou si uvědomuje, že má mnohem méně, než si myslel. Hele. No, spolu. Já jsem se nedařilo trefit. Já uvidím, jak jsem levej. Můžu takhle trefit ikonku na počítač. No. Tak, a teďka... Tak. Tak to bylo hodně málo. Dobrá cesta, já to ještě zkusím. Jasně, určitě. Krpáka jenom. Matěj zdraví Mária a Luigiho, ale pozor, jako byste se netěšili jako příliš nebo zbytečně, aby se neukázalo, že třeba jenom Zdeněk bude Mario. Víte, že to není tak, jako že automaticky tato verze platí, že jsou tam jako dva možný tak scénáře. Já bych docela mu rád pomohl, jako mi se no líbilo, tak to můžeš, to... protože oni jsou tam nějaký problémy s kostýmem. Ajajajajaj. Tak já bych představoval, že fakt jako princeznu Peach bych rád viděl. Tak nic, já myslím, že to stačí. Dobře, já nás přepnu zpátky do hlavního, schoď to klidně. Výborně. Máme skoro 3/4, ale ještě tak, pár minut nás dělí. Ještě jednu hru před tím zlatým hřebem, ano. To se jmenuje Daydream Prologue. Jo, to jsem viděl, to je taky takový jako začištěný, nebo vypadá to ve srovnání s některýma těma hodně syrovejma hrama, tak jako učesanějc, to bylo už patrný ze Steamovýho profilu, když jsem koukal, co použít na obrázek a zapoutání. Co nám můžeš říct o tomhle projektu? No, je to trošku, je to takový jako malej projekt, určitě menší, ale připomíná mi třeba Little Nightmare. K takový jako dětská verze Little Nightmares, možná trošku Among the Sleep. Vidím tam i v těch postavách nějaký Hearts of Darkness, takovou stařičkou. Mm-hmm. No jasně, to byla skvělá plošinovka filmová. Jinak si myslím, že cinematická plošinovka, že tomuhle jako vlastně, že to je cinematická plošinovka. Tady koukám, ona celá ta estetika je pěkná, tady vzadu ten maják, ten teda jako tak jako škoda problikával, nebo se tak jako třepotal zvláštně. A ono je to dneska docela v módě ty prology dělat, z nějakého důvodu. Já docela sleduju ten Steam marketing, tak ty prology, obecně dema jako furt na Steamu fungujou, když se to udělá dobře. A prolog je vlastně něco, co se vydává nezávisle, to se vydává třeba rok před vydáním hry. A je to jako vlastně větší demo. Tohle je opravdu hra, která, když jsem koukal, tak nedohrál jsem jí teda tuto verzi, ale měla by být dokonce přes hodinu. Jo? A zase je to zadarmo, takže jako super koncept. Žádný riziko, jenom ztráta času případně. No a jsi takovýhle malý kluk Griffin, který se vydává na dobrodružství se svým medvídkem Birlim. No a samozřejmě zažívá noční můry, no, jak to tak bývá. Jo, tak to by pro Magdalenu nebylo, sice si říkal dětská verze, no, ale... No, tak takhle úplně ne, ještě. To je fakt, že tohle bylo jako asi roční můj. No. Možná začala koktat s toho, nebo něco podobného. No, už se plynule dostáváme do hry. A bohužel musím říct, že to je trošku jako zase jenky, že to ovládání... Ta technická stránka není prostě úplně jako dobrá, trošku se mi to i sekalo, nevím, jak to bude tady vypadat. Ta estetika, jako, když to bylo statické a viděl jsem obrázky na nás, tak to vypadalo líp, protože jako, to je samozřejmě věc vkusu, ale to způsobilo docela pohledně, ale ta animace tomu jako nesluší přijde, že to je animace. Takový. A je to i pomalý, no, jak to ovládání, tak vlastně ten pohyb mi přijde takový jakože pomalejší, tady třeba to teď úplně nevypadá, ale... Ale jinak jakoby, ty puzzle mechaniky jsou vlastně, hele, tohle to teď uvidíš, tak jako jsem už viděl jako ve spoustě her, jo. Prostě, že máš tu nějakou postavu, kterou musíš vlastně ty ovládat, která ti jako vlastně asistuje. Jinak chodí s tebou sama, sám ten média.
tohle jsme viděli taky, že prostě to je stačně, to musí být. Nevím, jestli tam vyskáčeš sám, nebo... Asi ne, vyskáčeš tak dobře. Hop, medvědě. No, ty animace prostě vidět, že to tak jako úplně nenavazuje. Ale vlastně... Tak, to pak Nefary, ta by zajímalo, jak to Honzo vybíráš, kolik indie her zkusíš, kolik se jich pak reálně prostě vejde do takového vysílání a potom ještě dodatečná otázka, je spíš víc hloupostí nebo her, co mají něco do sebe? No, hele, já už mám takový, jakoby vlastně něco, jako vy máte mě, na tenhle každý měsíc prostě mám vyberu 10 her, tak já mám taky svý zdroje, nějaký prostě youtubery nebo na Twitteru jako účty, který vlastně mi doporučují nějaký dobrý hry, takže vlastně ten předvýběr já už si nějaký dělám. Pak mám samozřejmě hry, které se mi dostanou do wishlistu prostě během jako let a vlastně potom, když vyjde demo nebo plná verze, tak mám šanci si ji hned vyzkoušet a koupit. A, takže je to... Dá se říct, že jich zkusím třeba 30 za měsíc. Ale to je opravdu od měsíce taky to může být se hodně lišit. No. Ale tady to je jako klasická věc. Tady jsem strašně dlouho doma, ale přitom teď to jakoby, když se tě zeptám, tak co máš dělat? Co asi, co bys udělal? Já jsem se jako nesoustředil, Honzo. Co, no, co je náš tam, problém? Jsou tam prostě koleje, no. Jo, takže máš postavit. Koleje, takže, ale strašně dlouho mi to trvalo. Takže takový jednoduchý puzzle tady jsou. Tak, Meďo, pojď. Sedneš na ten. A jedeme. Sedni si tam. Ty zatáčky toho vláčku jsou taky dobrý, jak ten vagónek tam prostě jak jako vlaje vzadu. No mě to nějak jako neohromila, ne kvůli tý, ani nakonec té animace, ale protože to, co děláš, je vlastně takový pro mě nenápaditý. Já to vůbec nechci jako znít nějak příkře nebo krutě vůči autorům, ale to, o tom to právě je, že když je to složený jenom z věcí, které už člověk jako jinde viděl, tak to je taky jako... Je to tak. A my jsme teda párkrát už na Steamu ne, naštěstí, ale na Vortexu o podobných hrách taky psali, přesně založený na tomhle tom holčička a nějaká její postavička, je. Hračka, teď si nevybavím jeden Flana, ten název. Planeta Flana teď prostě je úplně to samý vlastně, jo. Taky tam vlastně hází, že jsi to hrál to demo, jak bylo teď na Steamu. Ne, ale samozřejmě vím, co myslíš, protože ten projekt jsme sledovali, tak tam máš taky tu příšurku, že jo, můj, nebo jak se jmenuje. A přesně taky s ní takhle jako házíš na sráz, který ona jako není schopná sama vylézt. No a to je samozřejmě právě pak esteticky a právě tím začištím ještě úplně někde jinde. No, jasně. Pojď sem. Máme 48. Pokud myslím, chceš, jestli si chceš kojka. Udělat větší tam prostor na to, tak to je ten zlatý hřeb, poslední věc. To znamená jako expanze pro původního Quakea. Ty si lákal na to, že to jako je hlavně estetický použitek, jako pěkná architektura, pěkný nový věci. Doufám, že to bude vidět, no, i pro vás. Ještě chvilku nepouštíte, já tady musím přepnout ten setup. To by mohl říct každý. Tak, teď tam dám ten full screen. Tohle věď, to nejvyšší. Jo, přesně. No. Boom, jsme tam. Tak, je to 20 mapovej, já vám tady pustím novou hru, abyste viděli vlastně to intro, nebo respektive tu základní lokaci, kde se já nacházím, kde si tady já vybírám obtížnost. Jasně. A tady to jsou mapy jednotlivý. Jo? Ty mapy vytvořili různí lidi, každou vlastně přispěl do té společné u toho výsledku někdo jiný, někdo tam má třeba i dvě. A jsou to opravdu osvědčený autoři. Opravdu jako v té komunitě jsou oceňovaný. A tady mám ještě poznamenaný, kdo trošku sleduje tu scénu, tak si možná vybaví název Arcane Dimensions, což byl taky velký map pack, slavnej, vlastně pořád je updatovaný. A ten měl asi 20 map a ten byl středověký, ten měl tu středověkou estetiku. A tady to je jako sci-fi právě. No to mě zaujalo už na těch obrázcích, že je to právě jinačí než
než tak, jak si běžně Quake, že od té výchozí verzi, té základní verzi, tu hru spojujeme s nějakým prostě stylizací, s nějakým prostředím. Já tady mám teda 4 savey připravený na různý místa a jako vidíte prostě fakt vynalézavost těch... Dobře... toho designu, velká se třeba ptá, i logický jak věci. Se jmenovalo to stavění nádraží? On to nebylo úplně nádraží, ale nádraží tam bylo. To, co se tam stavilo, to městečko s těma pidižvíkama. Jo. A my to pak doplníme to i do popisku, do popisku, ale samozřejmě bych ti rád jako odpověděl. Pojď. Gourdlets. Gourdlets. To je ještě na zlomení jazyka, vy. Tak co tady? To je jako nějaký prémiový jídlo z francouzské restaurace. Taky pro gourmety. Takže tady jsou takový jako puzzle části. Dobře, takže znovu, teď jsem vypnul tu laserovou. Možná na to ani nemusel jsi to, možná, jo, ty musíš tady, aha. Skáču s tebou. Já tady jako vlastně ukazuju už takový jako logičtější pasáž. Jedno z těch... Tohle je... Tvoj plamenomet, ten samozřejmě v základní hře, jak všichni vědí, není. To je teda pavouk. Jsem bohužel byl, takže nemůžu ten... Dobrý, takže to je první část, kterou jsem chtěl ukázat. Mm-hmm. No, tohle je jako asi nejlepší mapa, která tam je. Tam je jako opravdu nadchlá. Tady jsou vlastně, jestli pamatuješ ty... To je škoda. Mám to loudnu, ať si tady trošku krátím čas. Jestli si pamatuješ ty... ty nepřátelé, který na tebe házejí granáty. Mm-hmm. Tak tady máš vlastně verzi, vidíš, který hází rakety. Pamatuješ si Quakea? No, nezdaleka ne. To je přesně taková postava, která měla nablízko ten taky tu motorovku, ale tady vlastně hází rakety. Ještě tam je třetí varianta, která se nějak jako přiskakuje víc. LK se tě ještě ptá, jestli se ti s věkem zhoršily reflexy. Ale tak to vidíš, ne? To já nevím, ty, že LK to vidíš. A to byl asi vážně míněný dotaz, ne? Jako žádnej ten... Jako... No samozřejmě, že se mi zhoršily. Jako prostě, hele, nebudu vám lhát, hraju to ale... na normál. Na Romera to ještě stačilo. No tak to jako Romero, to ještě stačí. Vidíš, to je ten, co přiskakuje. Ještě takhle kolem nich tancovat zvládnu. Ale fakt mě to strašně baví, ale to je... Sequence completed.
Já tady schválně udělám noclip, abyste viděli tu mapu zvenku, jaký to je dílko. No, Martin Murgas ten není úplně nadšený z té volby závěrečný, aniž bych tě chtěl. Martine, jako, prosím tě, říká, že jestli tohle je zlatý hřeb, nepotřebujeme, tak máte jiný vkus, což je úplně klidně možný, protože o vkusu to samozřejmě jako je taky tyhle ty výběry, protože to jsou jako osobní výběry, že jo. No jasně, jako hele, takže s tím je to vždycky zatížený. Máš tam RPGčko, máš tam velkou adventuru, máš tam strategii, co ještě chceš, řekni si, hele, řekni si, já ti to příště něco dám, ale jako zlatý hřeb, ten bude můj kamaráde. Takže tohle je fakt jako parádní mapa, jo, kde se postupně vlastně propracováváš ze spoda až nahoru a na konci takhle tady toho, tady jsem se trošku čítnul. No, jenom trošku, vůbec nikdo nic neviděl. Tak to je samozřejmě pro dobré věci, abyste viděli. To musím. Ještě jsem zapomněl dodat, mě teda píše LK, že tě bludře zdraví Bedřich. Bedřich. A že mu ti to dojde, že to je LK. Čau Bedřichu. No, map pack má zhruba 20 map. Jak jsem říkal, z podstaty jsou to jako různí autoři, takže se různě liší. Já tam teda hodím ještě něco dalšího. A jsou tam takový, ke konci tam jsou takový dva bonusový levely, který mají normálně Metroidvania aspekt. A v té hře jsou, tady v té verzi vlastně jsou dvojskoky a trojskoky. A ta mapa je udělaná tak, že ty tam sbíráš takový jako čipy. V té mapě je hozeno třeba 30 čipů. A tvým cílem je za třeba 10 čipů dostaneš dvojskok. A díky tomu, že dostaneš ten dvojskok, tak se dostaneš vlastně zase na jiný lokace, který předtím nejsou dostupný. Mm-hmm. Potom vlastně získáš ten dvojskok a zase dostaneš na jiný. Což je vlastně docela dobrý koncept na střílečku, na Quakea střílečku, že to jako vidíš dopředu. Já tady jako trošku cítím takový jako chlad, jo, ale... Vůbec ne, ze mě chlad necítíš. Já jsem z toho fakt jako úplně načený Kristo, ne? Já se tomu musím teď sám sobě smát. Já jsem tě jenom pomočil. Já jsem se těm volům prostě přinesl to nejlepší, co jsem za poslední měsíc rál. A oni mi budou psát, ty vole, že nejsou načený. Já si teď z toho dělám trošku srandu. Hele, já jsem s tím úplně v pohodě, jako prostě... Tak já se taky vracím k nejrůznějším retroakcím, takže bych určitě nechtěl působit tak, že tím pohrdnu jenom protože to je klidně nebo pohání no. Jako Quake jednička. Ale jedno to jsou indie hry s bludrem, tak prostě. Takhle to je, tady jsem si mohl vzít kvát a bylo to. Nazdar. Jako ta architektura je opravdu výborná, tohle, co tady vidíte, to jsou prostě věci, které nejsou vůbec běžné ani v tom základní Quakeu vůbec. A Cloud byl předtím, no. Ještě tady mám jeden teda safe. Je to asi jiná úroveň. Je to zase jiná úroveň. To je rovnou do vesmíru. Jo, tohle je vesmírná, to je výborná. Tady mám vlastně gravitaci. To je jak z Unreal Tournamentu. Ale tady bude. Vemu ty klíče a bude zlé, to úplně to vidí. Na to bude zbrá. Jo, že taky jako parádní. Vidíš detail. Jo, ale potom si to schazuješ sám, já vůbec nic neříkám. Tak jako právě, že nic neříkáš, jo. Bych čekal, že řekneš, co tohle je. To je objev, tyjo. Tak možná mý emoce nejsou tak autentický, protože už jsi to propálil na Twitteru, jo, takže já už jsem si to proklikal.
Takhle vy se tváříte pokaždé, když vám ukazuju nějaký Star Trekový klenou, takhle prostě ten mrtvej matalíře má místo v obličeji, u mě sledujete a necháváte mě, až se vykecám. Vesmír, to je pravda. A říkám, ty se tady na to prostě v tom Final Unity, ty ta detailní animace, to je prostě takhle má vypadat adventura, pěkně od Spectrum Holobyte, namakaná, nádherná, prostě nic, žádná odezva, prostě mě emocionální prázdno, vakuum prostě, bez emocí. Už tě rozumím, no. Tak, pak máme taky dotaz v chatu, jestli neuvažujeme udělat retro díl her od Disneyho, pecky jako Aladdin, Hercules, Lion King, že patřili mezi top hry svojí doby, jo, z kterých z nich byly fakt dobrý, konkrétně tyhle ty jmenovaný, to jako s tebou souhlasím, všechny jsem hrával, byly to jako příjemný plošinovky, že jo, konkrétně ten Aladdin a Lví král se dočkal i vylepšený verze, tak rok, dva na zpátek, ale neuvažujem v tom smyslu, jako že bych chtěl hál, kdybych chtěl tvrdit, jo, to plánujem, no, to jsme se akorát zeptal správně, ale jako je to docela dobrý podnět, jenom by k tomu muselo zase jako vyjíst nějaký jako důvod, jo, že ty streamy retroher se nám daří zařadit opravdu málo kdy, kvůli tomu našemu nabitému programu, protože neustále vychází něco novýho, tak to je. Promiň, ten má nějaký štít. Ten má štít. To je pěkný. I ten efekt toho štítu je pěkný. Hlavně se mi líbí, jak je minimalisticky, jak z toho vytěžili jako tu informaci, kterou teda jsem i já jako střebal. To bude za chvilku. Jsme se dostali sem. Můžu vzít. Je tady něco? A ta interakce tam prostě vypadá pěkně. To já mám rád, když to jako není jenom takový zheblý. No, pěkný. Vlastně Cyberdemon podle mě trošku, no. Jo, už je to působí, jako že to je tím inspirovaný. Tady to pěkně, jak to jako z toho děje hodně naraz. Docela je pěkný ten efekt těch skel a toho průhledu do toho vesmíru. Vždycky ty animace okolo těch, tam je hodně toho masíčka, to by člověk ani neřekl. Tak, to je konec. No, konec je to i z pohledu našeho vysílání, je protože je 18.02, což plus minus odpovídá našemu lehce opožděnému začátku. Já ti děkuju, Honzo, že jsi nás tím proved. I s tím zlatým hřebem, mi děkuješ. Tak to byla jedna zmínka nebo jedna výtka v chatu, že jo, kouká na to prostě skoro 200 lidí záznamu, ale děkuju všem, další. Samozřejmě. Prostě tak to víš, že prostě se nezavděčíš každým titulem, to já myslím, že to nebylo myšlený ani nějakou samě. Ne, já jsem to pochopil. Děkuju vám všem za pozornost. Samozřejmě napište do komentářů, co byste si přáli, abych v jakým žánru třeba víc přidat. Já se pokusím na něco Star Treku třeba. Ve Star Treku, dobře. Mohli bychom takhle Bludra zaúkolovat, že jo, prostě nemám nad tím v podstatě žádnou moc, ale prostě indie stream s Bludrem, best of prostě nezávislý Star Trekový hry. A ty to sleduješ? Jsou nějaký taky? Jo, to víš, jo. To, těch je hrozně málo i kvůli těm licencím a nemožnosti to vlastně dělat, že málo kdo se do toho pustí, protože naději na přežití mají jenom fakt jako hyper indie věci. A navíc ten Star Trek, ta licence je problém, že to prostě nemá životnost, že jo? Že no, protože prostě, když to už vypadá aspoň trochu jako zajímavě, tak se to, tak to CBS a Paramount prostě zatípne, ale to víš, že je tam věcí spousta, zejména na poli těch modifikací, že když tady sleduju toho Quakea, tak jsem si vybavil prostě kolik fantastických modifikací vycházelo, ne teďka, ale paradoxně už před lety pro první Elite Force, spíš než pro dvojku, pro Voyager Elite Force, to byly celý jako vlastně příběhy na pokračování, Kolony 7 a další a zase ty modeři v tom dokázali a ty autoři těch map vytvořit prostě kreace, které daleko přesahovaly to, co jsme si mysleli, že v té původní hře je vůbec možný dosáhnout. Hele, ale já se ti musím přiznat teda ke Star Treku, vztah nemám žádnej, nulovej, ale ty starý adventury, to se dá napravit, ty starý adventury, ten jsem měl rád a teď to budeš určitě nějaký vidět líp, než já, vyšel nějaký, nevím, jestli remaster, nebo... Já vím, co myslíš, no, to je ten starý Star Trek, který starý... dostal interface z těch adventur od Interplay, 25th Anniversary
a Judgment Rise. Mimochodem, ta hra je skvělá, tu bychom klidně tady mohli chci dát, říct, že, to se skvěle ovládá. Říct, že mám chuť se k ní teď vrátit, protože si ji vybavuju, že vlastně byla taková ta, že byla hned potom a LucasArts, jo? No, ale tohle jako nemá nic společného s těma adventurama, kromě přesně, toho interfejsu. To si autor vypůjčil ten interface, ten můstek pro jako vlastně remaster jiný, mnohem starší hry, Star Trek, Super Star Trek, velice starý hry, což je jako spíš strategie nebo taktická hra, ve který dáš vesmírem. Ale ty adventury dvě, ty jsou super od toho Interplay a pak právě The Next Generation Final Unity od Spectrum Holobyte a Microprose, to je jedna z nejlepších Star Trekových her vůbec, protože ta úplně přesně jako trefila, jak by ta Star Treková hra měla být, nebo o čem ten Star Trek je, že jo, samozřejmě kompletní posádka, namluvení a tak dále. No, prostě. Tak to někdy třeba streamové. Já mám teda nakonec ještě slyšeli několik... jste to sami. Několik důležitých sdělení. Pokud vám uniklo, unikl nějaký název hry, netruchlete, my teď vlastně po konci, hned za chvilku to Jirka udělá, napíšeme do popisku videa ten lineup těch 10 her s odkazama na Steam a případně na ten itch.io, kde si to můžete stáhnout. Já bych vás poprosil, pokud se vám něco líbilo, aspoň trošku, podpořte ty vývojáře tím, že si vyšlistujete jejich hry. Samozřejmě potom dostanete zprávu do e-mailu, nebo s tým vám vyskočí zpráva, že ta hra vyšla, nebo že je k dispozici zlevněná akce, takže to není úplně jako nezištná zážitost a ten vývojářům to opravdu pomáhá. No a zachovejte nám přízeň, já se trošku omlouvám za to, že jsme to vlastně udělali o týden nebo možná dokonce o dva později, než jsme měli, protože teď opravdu těch her, Jirka mi říkal, že by to rád udělal, ale bylo tam velká fronta, ale úplně to chápu, tak jsem rád, že i ty březnové hry vyšly a jinak doufám, že se uvidíme zase první čtvrtek měsíci, což už bude teda za 14 dní. Tak jo, super, moc krát, díky. Díky, že to se mnou vydržel. Pohoda. Prostě já vůbec nechápu tyhle ty sebe nabourávací prostě komentáře, který jsou tady prostě po každý něco jako, už stačilo říct jenom jako, vím, že to tentokrát nebylo nic moc, ale jsem rád, že jsi mě podržel, nebo prostě. No s tou myší mi to nešlo, tam ten Razen, nevím, jak se to jmenovalo, tam jsem jako nepředvedl se moc, ale tak zkusil si to taky, jakže víš, jaký to bylo těžké. No jasně. To... A napiš tam do komentářů, že jste se okamžitě dostali do 68. levelu a že to jsme úplně chlapaři, to že jsme, nevadí. Zase za 14 dní se uvidíme snad. Ano, reflexy slábnou s věkem a prostě my už na to máme nárok. A vy taky. Mějte se hezky. Ahoj. Ahoj.